Pokryme to... Teď můžeš, Natálko. No, ještě. Na tý, tak pomoci. No, a je to. Já jsem to udělala tak, aby to nevěděl. No, ty jsi šikovala. A Teresko, co to je za dortík tady? Co je tam na dortu? No, co je na dortu? Co tam je za obrázek? Krtek. Krtek. Krteče? Ano.